Přece nejsem žabý kuchař. Ale nějaký strašnický pochcánek. Bude buzerovat Žižkovský grandy. Krávo, vole, 30, ty vole! Kundo! Mě tak sere tohle do píče, ty vole, tak je zmrdi! Ty krávo! Brzdíš, proč? Proč brzdíš, ty vole? Proč, vole? To je kus čuráka, ty vole! Bez blikaček, nic, mrdá na to. Modrá skalice.